sobota 8. října, krátce po 6. hodině večer. A já jsem se konečně dostal z práce ven. Můžu vyrazit aspoň na krátký bikepacking. Tak hurá na to! Dojel jsem na přístřežku na Svíném potoku. Podle předpovědi v noci snad sprchne. A mi se nechtěl tahat tarp a někde muknout. A tak využiju pohostinství tady tohohle krásného přístřežku. Už jsem tady dlouho nebyl, takže si to zase užiju. Vzal jsem si dneska zase letní spacák, přestože je začátek října. Ale snad má být teplo, tak uvidím, no. Doufám, že nebudu mrznout v noci. Celá cesta jsem byla skoro za tmy. Chvilku sice svítil měsíc, ale ten stejně zalezl za chvilku za mraky. Takže jsem musel jet při čelovce. Místo dnešního noclehu. Když jsem včera večer zalezl 10 hodin do spacáku, tak začalo lít. Takže to, že jsem vybral tady tenhle přístřešek, bylo dobré řešení. Teď se zdá, že bude krásně, že obloha je vymetená, jsem tam ráček, tak snad bude krásný den. Thank you.
podzim je tady. Listí popadané. Samé nádherné barvy. Prostě boží den. Prodírám se lesem na česko-polské hranici. Po chvíli jsem byl na Biskupské kupě. Tam je mraky lidí. Ale tady je pusto prázdno. Ani noha. Ani živáčka.